Luise, Matilda, Maria, Anna, Coletta, Carolina, Margareta, Massimiliana. Nostic Rýnek. Když jsem přišla do Prahy poprvé, tak jsem trošku pracovala pro Caritu, ale Carita jsou 100 000 věcí. Já jsem chtěla dělat jednu. Dobrý den, Matilda Nosticová. Dobrý den, dobrý den. Ramiko, zdravím, jak se daří? Nadační fond Matilda podporuje spoustu programů a projektů, které pomáhají nevidomým. Je to soutěž psů pro nevidomé. My vycvičíme ty psy, to trvá mezi 6 a 8 let. Poklipsuje. Výborně, takže máte 3 body. Bravo, dobrý. Emile, děkuji, jste to Robinko, dělal moc podle dobrý. Podle hlasu vás poznávám. Gratuluju. Těžký dělat se vidět. Přestože by mohla žít svůj krásný pohodlný život, ducha plné dámy, tak jí to nedá. Pořád do něčeho štourá a tady vlastně pracuje pro nevidomí a slabozraký už celý leta. Dobrý den, to mám velkou radost, Čolčku. Vítám tě. Krásná paní. 79, už žádná krása tady velmi není. Velmi hodná, sympatická, usměvavá. Poznala jsem to z hlasu. Já teďka nevím, jak to jde dát. Rodinné kořeny Matildy Nosticové sahají až ke Lucemburskému. Ve 12 letech musela spolu s rodiči opustit Československo a do své vlasti se vrátila až po roce 89. Nyní žije střídavě mezi Itálií a Českou republikou. V posledních letech Matilda zasvětila svůj život nadačnímu fondu, jehož posláním je pomáhat lidem s těžkým zrakovým postižením.